O rozpočtu města Příbramy už jsme hovořili se starostou města Příbramy, doktorem Josefem Řihákem. Nyní budeme hovořit o rozpočtu s opozičním zastupitelem, inženýrem Petrem Karešem. Dobrý den. Především bych chtěl říct, že o rozpočtu se dá hovořit velmi dlouze a byl by to možná hodinový pořad, tak se pokusím stručně seznámit spoluobčany s Charakteristikou rozpočtu a chtěl bych sdělit některým věcem i svůj názor. Rozpočet se tvoří tak, že v podstatě v průběhu celého roku úředníci, celý městský aparát sbírá informace o tom, co je potřeba, co je vhodné, co je více vhodné, méně vhodné do rozpočtu zařadit. A ten, kdo vlastně jednotlivé položky do rozpočtu dotváří, jsou politici. Takže návrh rozpočtu, finální podoba je skutečně, nebo do toho se promítají veškeré požadavky, přání vládnoucích koaličních politiků. Opozice v podstatě v současné situaci není k rozpočtu nebo k tvorbě rozpočtu zvána. My jsme dostali dva dny před předjednáním rozpočtu, které se pravidelně dělá pozvánku. Dostali jsme i tištěný rozpočet a skutečně za dva dny není v silách žádného politika, který na radnici přímo není zaměstnán si zjistit, co se pod jednotlivými položkami skrývá, rozklíčovat potřebu nebo nerozklíčovat. Takovéto předjednání se za současné situace v podstatě organizuje, myslím si, z důvodu pouze toho, aby, se, aby jsme se vyptali, vybouřili na předjednání a na vlastní schválení rozpočtu potom bylo jednodušší. Takže já si dovolím říct, že já tady jako zástupce příbráku pro příbram zastupitelstvu nemám žádnou položku, žádný program, žádná akce se v rozpočtu neprojevuje nebo neobjevuje, která by byla s námi spojena. Vytvořit rozpočet uh, není složitá věc. Vytvořit ho uh, vyrovnaný, schodkový nebo plusový, také jednoduchý, protože rada má pravomoci, že může rozpočet měnit. Takže podstatné, aby se v rozpočtu objevily reálné věci, aby tam nebyly věci předražené a věci, které skutečně pro naše město význam mají. Um, Není tedy důležité celková výše příjmů nebo celková výše výdajů v určitém směru, ale to, co považuji za podstatné, je, že pro chod města si současná koalice bude muset půjčit 35 milionů. Aby zabezpečili chod města, zrealizovali všechno, co si přejí, si musí půjčit 35 milionů. Je pravdou, že již několik let příjmy rozpočtu města klesají? Je to tak a v tomto směru vidím i jeden negativní. Jednu negativní skutečnost, a to je to, že pravidelně jsou do rozpočtu zakomponovány příjmy, které jsou z prodeje městského majetku. Je tomu tak i na rok 2012, a dá se říct, že za několik let město nebude mít velký majetek. Veškerý majetek, který by se nějakým způsobem dal rozumně provozovat se ziskem, město prodá. To je příklad i první polikliniky, tak široce diskutované, která se objevuje v příjmech. Současná koalice počítá s příjmem výši 20 milionů 500 tisíc. Ovšem s těmito penězi může příbram počítat až po skončení kauzy, která v současné době probíhá. Ano, já nevím přesně v jakém stádiu ty soudní spory nebo právní spory jsou, ale i na tento fakt jsme upozorňovali a je možné, že město počítá s příjmem 20 milionů 500 tisíc, který skutečně nebude, nebude reálný, takže například příjmy v tomto směru nebudou, nebudou naplněny. Já vidím na struktuře rozpočtu i další nedostatky. To, co je jasně uchopitelné, to je Audit, který kritizoval to, že například město nemá žádné dlouhodobé stabilní příjmy. To je prostě prvek, který se objevuje a současné vedení radnice neudělalo žádný krok k tomu, aby takovéto dlouhodobé příjmy nastartovaly. Město prodává nebytové prostory, prodává majetek, z nebytových prostorů jsme mohli mít příjmy z nájmu, majetek jsme mohli pronajmout, užívat ho nějakým způsobem, aby generoval příjmy do rozpočtu. Takže pokud současná koalice půjde tímto směrem i v dalších letech, tak příjmy do města budou přicházet v naprosté většině pouze od státu. A to si myslím, že je konec, protože pokud nepřijdou kroky, které povedou k tomu, že sportovní zařízení města budou pracovat efektivněji, divadlo bude pracovat efektivněji, technické služby, tak myslím si, že stěží zabezpečíme základní požadavky, které na tyto příspěvkové organizace máme. Budeme udržovat školy v určitém režimu, v určitém chodu a město nebude mít na žádný rozvoj. Jestli skončí dotační tituly od Evropské unie, budou to další prostředky, které k nám přichází a ty prostě nebudeme, nebudeme moc využít. Jedna věc, která mě na rozpočtu zcela zásadně mrzí, je snížení prostředků, které jdou do našich škol na údržbu rozvoj škol, na chod škol. Já jsem skončil ve funkci místo starosty, který měl školství na roce 2008 a od té doby do minulého roku současná koalice snížila prostředky na školství o sumu 7 milionů korun. Minulý rok to snížení se pokusili v úvozovkách dorovnat, ale zvedli rozpočet pro naše školy o 5%. A pro rok 2012 ho opět snížili. Takže to je pro mě velmi smutná záležitost. Já jsem minulý rok pro rozpočet hlasoval, protože to byla vlastně jediná věc, kterou jsem s panem starostou vydiskutoval. A pan starosta mi řekl, že školství skutečně je jejich prioritou a že se pokusí prostředky do škol vrátit. Bohužel tomu tak nebylo, vydrželo to jeden rok a jak jsem řekl na začátku, v návrhu na rozpočet není jedna jediná naše akce. Není v rozpočtu akceptován ani požadavek na to, aby se prostředky do škol vracely, navyšovaly se, nebo kdyby aspoň zůstaly na výši minulého roku. Neměl jsem důvod pro rozpočet hlasovat, nepodpořil jsem rozpočet abych neříkal jen samé negativní věci, já určitý plus třeba vidím v tom, jak současná koalice dokáže sehnat prostředky z dotačních titulů. Možná to má logiku na kraji, který velkou mírou prostředky dotační poskytuje, sedí sociální demokraté u nás taky. Možná je to i tím, že jsou i ostatní politici schopní, že jsou schopní úředníci, takže jako plus vidím to, že do příbramy jde poměrně velké množství dotačních prostředků a samozřejmě přípravu akcí, na které dotace můžou jít, zabezpečují úředníci pod vedením, vedením politiků. Pane inženýre, při zasedání zastupitelstva, kde se schvaloval rozpočet, jste byl jeden z mála zastupitelů, který předkládal rozpočtovou změnu. Je to tak? Je to tak. Možná, že jsem byl jediný, protože v minulém roce ani v tomto roce žádné rozpočtové změny neprošly. Možná, že jsou někteří opoziční zastupitelé odradění, já jsem to přesto zkusil a samozřejmě, že jsem neuspěl. Ale byla to poměrně, myslím si, Závažná věc nebo zajímavá. My jsme se před jednáním zastupitelstva dozvěděli, že prostředky ve výši 1 801 000 korun, které byly připraveny na výkup pozemků v místě budoucího obchvatu, nebudeme potřebovat, protože realitní kancelář tyto pozemky prodala nějaké soukromé firmě. To znamená, v rozpočtu zůstalo 1 801 tisíc v úvozovkách volný, který jsme mohli použít na něco jiného. Tak já v souvislosti s uváděným snížením prostředků do našich školských zařízení jsem navrhl, aby se tyto prostředky přesunuly do sféry školství na podporu jednotlivých školských zařízení, tak aby se tyto prostředky procentuálně rozpočetly na jednotlivá školská zařízení. Určitý pokus o to, jak tam prostředky vrátit. Kdyby jsem chtěl ubrat z jiné položky, rád je na jinou, tady prostě zůstaly volné prostředky. Bohužel ani tento návrh nebyl pro zastupitele zvládnoucí koalice akceptovatelný. Nevím, co je na tom nesrozumitelného, co je na tom špatného. V diskuzích i u jiných projednávaných bodů jsem se dozvěděl: Prevence kriminality, jak strašně všem záleží na mládeži. A přitom v práci s mládeží je kvalitní školství, kvalitní fungování škol, asi to zásadní. Děti tam tráví spoustu času. Bylo vám sděleno, kam ty peníze půjdou? Ne, nebylo. Tyto prostředky prostě zůstaly na položce, která nebude realizovatelná. Takže. Nikdo z vládnoucí koalice neměl důvod nám vysvětlovat, kam tyto prostředky dají. Prostě v rozpočtu jsou, jsou připraveny a na co je použít, to je bohužel zatím tajemství. My vám pro dnešek děkujeme za povídání, pan inženýr, nicméně konkrétně o rozpočtu si budeme povídat v blízkosti asi 14 dnů, je to tak? Bezvadný, já si myslím, že to bude zajímavé, kdy otevřeme jednotlivé položky a na kameru občany seznámíme s tím, co je skutečně čeká. Já děkuji za rozhovor, nashledanou. Já taky děkuji, nashledanou.